Mega Trefa, to je hra od Fortuny, o jackpot, aktuálně 450 tisíc korun, musíte trefit ale 6 přesných výsledků víkendových zápasů. Kuba Štáfek poradí, jak na to, jak tipuješ, jak ti to jde? No na hovno. Správně, takže tipujte úplně obráceně, než teď uslyšíte. Bohemka, Liberec, jak to dopadne podle tebe? Já si myslím, že to bude plichta 1-1. Mm-hmm. Příbram, Plzeň? Já věřím, že... No, to bude jaký plichta. 1-1. Oba týmy teď dali 4 svým soupeřům. No, 1-1 plichta. Jablonec, Baník? Já si myslím, že Baník vyhraje, takže to bude 0-2. Mm-hmm. Opava, Slavia? 0-4. Teplice, Karviná? No, tam to bude 2-1. A teď Václav Jílek proti svému bývalému klubu Sparta Olomouc? Hrajem doma, no, asi myslím, že jsme to... 2-0. 2-0 pro Spartu. To jsou tipy Jakuba Štávka, jak jste slyšeli. Moc se mu nedaří, takže to možná zkuste jinak. Držíme palce.